Vím, že jsem tenkrát byla hodně osamělá a že vlastně jsem cítila nějakou potřebu se jako vzdálit určitý realitě, která byla vytvořena a někým novým být a zrovna jsem šla špatnou cestou. Původně studovala hudební konzervatoř. Největší slávu ji ale přinesl hudební pořad ESO. Proslavila legendární hláška, reality show Vyvolení a dnes někdy až dojemné příběhy v pořadu Mise Nový domov. Prošla si hodně složitým a krutým obdobím. A dnes říká, že je spokojená a šťastná. Co jí chybí ke štěstí a na co se těší? I na to se zeptám mého dnešního hosta, moderátorky Terezy Bergnerové. Terezo, ahoj. Ahoj, čau, bello. Kdo vymyslel tuhle hlášku, kterou už tě nikdo nesmaže a vlastně bez který si my, kteří jsme to zažili, už neumíme ten život představit? Já když byla malá holka, teda bylo mi nějakých 15, chodila jsem do prváku na konzervatoř hudebně dramatickou, tak jsme chodili na odpolední diskotéky na Václavák do Alfy od 3 hodin a tam chodili stejně staří Italové turisti. A vždycky, když nás viděli, tak říkali, a bella, bella. A já jim odpovídala Čago Bello. A vlastně jsem si na to vzpomněla, když jsem dělala hitparádu, protože já jsem začínala opravdu jako neotesaný, neumělý člověk. Já jsem fakt jako přišla úplně spontánně a vůbec jsem nevěděla, jak se ty věci dělají. A můj táta mi říká, tak zkus něco, co podle čeho zjistíš, jestli tě jako vnímají lidi. A já jsem si vzpomněla na ten pozdrav. Takže jsem zkusila ten a lidi ho začali opakovat. Takže to velice spontánně vzniklo a šířilo se to jako řetězovka, protože tenkrát nebyly sociální sítě. Tenkrát se jako kontakt vytvářel jiným způsobem. No. Ta hláška se stala takovým národním zvoláním, protože kamkoliv člověk přišel, tak to slyšel. I věkově starší lidi si to vlastně... No i horníci to mi posílali. No jasně. Horníci, my se taky zdravíme, Čago Bello, no. Proč nevydrželo ESO? Bylo to tím, že vznikly sociální sítě a že vznikaly postupně třeba i nový televize, nový rádia? Ne, já myslím, že to byl přirozený vývoj a já jsem věci, ostatně stejně to dělám i teď, vnímala velice osobně a cítila jsem, že už dost a že potřeba se někam přerodit, protože jsem běžně normálně stárla. A už, už mě tolik... Děláš to taky? Občas. Já docela ráda. A chtěla jsem se posouvat někam samozřejmě dál a hrozně jsem toužila dělat talk show. A dokonce jsem natočila pilotní díl na Nově a nevím proč, ale nějak se to jako nedělalo, ale já už jsem skončila v ESU, takže vlastně pak už začal můj jiný životní běh, jiná životní etapa, ale původní můj záměr bylo přestanu ESO a půjdu dělat talk show. Byla tam ta fascinace lidskými osudy. Ty jsi byla jedna asi ze 6 nebo ze 7 průvodci toho ESA za tu celou dobu. Ale vlastně kromě tebe a Leoše Mareše snad si já teda moc nikoho nevybavuju. Já všechny. Jo. No já všechny určitě. Určitě, protože samozřejmě já tím, že jsem odešla z ESA, tak jsem je všechny vnímala a sledovala jsem tu cestu, takže já si pamatuju Jemiho, pamatuju si holky, že tam byly, to byla dívčí kapela, jeden čas tam byly Lunatic, takže opravdu po mně se vystřídala velká spousta lidí. Gábina Partyšová. Dokonce. Ano, ta tam měla ještě dvojče Rebeku a tak, takže pozor, já byť jsem procházela náročným obdobím, tak jsem přehled měla, ale ono je to, příteli, takto, že člověk to musí vidět z té boží perspektivy. To znamená, něco se dělo, něco dramatického se v mém životě dělo, ale ten nahoře dobře věděl, co si hlídá a do jakých vod mám a nemám vstoupit. A vlastně jsem vděčná za to, že jsem všim mohla projít takhle, v téhletý posloupnosti a že tu teď třeba můžu sedět. Vždycky je dobrý si to vážit, že věci jsou tak, jak jsou. Ty jsi ale kromě ESA nebo ještě před ESem dělala hudební hitparádu na České televizi. Ano, tam já jsem začínala. Mm-hmm. No tak teď si říkala, že si tím přišla, vlastně byla si nepolíbená, ale už ty začátky byly. Ne, no to jo, ale to bylo opravdu, já si hlavně myslím, že když člověk jednou něco dělá, tak ještě neznamená, no, že jasně. Tím je. No. Jo? A to byl přesně můj začátek, protože tenkrát Tomáš Krejčí, tuším, že nekomolím teda jméno, to by mě velmi mrzelo.
A on dělal MC One Countdown, dělal to pro Českou televizi a vždycky si někoho vybral a s ním odjel do Spojených států, tam v zajímavých prostředích natočil hitparádu, přivezlo se to sem. A já jsem byla jedna z těch, které oslovil, což mě samozřejmě, na to se nedá zapomenout. To patří k těm začátkům a bylo to hrozně hezký. Hrozně hezký, protože já jsem měla pocit, že se mi otevřel jako svět a že to je ten svět, po kterém já jako toužím a práhnu, to je to ono. Tak byla jsem mladá holka, tak samozřejmě bylo mi 18. Sláva, popularita, jakási moc v úzovkách, to byla ta dobrá stránka. A pak to, co už si nakousla. Mm-hmm. Pak přišla ta tvá složitá doba, ta drogová doba. Mm-hmm. No, mělo to s tím tu souvislost? To ne, to je vždycky strašně snadné to na něco našroubovat. A vlastně, když budeme chtít, tak to teď tady spolu našroubujeme na cokoliv, jo. Protože on vlastně ten úkrok stranou může vycházet z jakýhokoliv bolu. A nikdy není jako možný přesně identifikovat a zaměřit, co to způsobilo. Ale vím, že jsem tenkrát byla hodně osamělá. A že vlastně jsem cítila nějakou potřebu se jako vzdálit určitý realitě, která byla vytvořena a někým novým být a zrovna jsem šla špatnou cestou, no. A takovou, kterou nepopřeš, ale o to upřímnější, že tím, že ji nemůžeš popřít, nemůžeš ji zvrátit, protože je to fakt a takhle to vypadá, tak možná proto jsem jako nastoupila na cestu poznej sama sebe, děvče. Nic jiného ti teď nezbývá, protože rozhodně to není období, kdyby tě lidi poplácávali po zádech, anebo ti zametali cestičku. Mladá krásná holka, takhle slavná, uh-huh. Vydělávala docela slušný peníze. Ano. Za co si je utrácela? Promiň, za ty drogy, anebo to byly i jiné věci, které pak už třeba nebyly? Ne, to vůbec. Jako já jsem teda nikdy neinklinovala k marnotratnosti. Mm-hmm. Jo, to rozhodně ne. Když si vezmu dobu ESA, tak já jsem to neměla postavený na tom dobře vypadat, mít drahý hadry na sobě a tak. Já jsem hrozně si cenila toho radosti ze života. Protože já jsem měla radost ze života a byla jsem vždycky člověk, který hledal něco dobrýho na světě. Nicméně velmi ráda jsem si postála i v šedých okamžicích. Tím myslím, že strašně mě zajímaly lidský osudy. Že pokud někdo prožíval nějaký těžký svoje období, tak mě strašně bavilo naslouchat tomu, poznávat ty barvy života. Něco mě na tom fascinovalo. Netuše, co bude dál. Že jo? Takže já jsem nebyla marnivá. Nebyla jsem marnivá, já jsem, ty peníze nějak jako tak různě mysely. No, ale ono to patří k tomu, že jsi zodpovědný jenom sám za sebe. Jsi mladý člověk a myslím, že by asi bylo i nenormální, kdybych byla strašně uvědomělá v tom věku. Byla jsem obyčejná holka, zdravá. Každý člověk, který má nějaký takový problém, nějakou závislost, ano. Tak si to samozřejmě zpočátku nechce přiznat. Aspoň u mnohých to tak je. Ano. A vlastně tvrdí a tváří se, že vlastně žádný problém není. Kdy ty jsi si uvědomila a došla si teda k tomu problému, že ten problém je obrovský? A víš, co je strašný? Že já jsem fakt udělala tisíce rozhovorů na tohleto téma. A byť je mi s tebou dobře. Tak ráda bych ti to řekla, ale neřeknu ti to, protože... Kvůli tobě se já budu vracet někam, kam já se nepotřebuji vrátit. Ty se tam chceš vrátit, protože máš otázky, které by tě zajímaly, ale já už tam nepotřebuju. Dobře. Chápeš? Rozumím. Tak je mi 100, nebo cítím se na 100, ale. Cítím se na 100 let a já jsem to odložila. A pamatuju si, jednou jsem s Vladkem z Vyvolených, jsme si povídali a on mi říkal, je to těžký ve mně je něco, co mě hrozně jako tíží. A já říkám, vem tašku, nalož to do té tašky a odlož to. A ty po mně chceš, abych já šla pro tu odloženou tašku, podevřela ji. A říkala, tak co pak tady máme? Kámoš chce něco vědět, no tak pojď. Abych to tam znova nakládala. Jasně. Kámo, neudělám to. Neudělám to, protože tohle už mám za sebou. A
Možná je to i o tom, do jaké fáze svého života jsem se dostala. Že já už nejsem malá holka a není mi 20, a není mi ani 30. A mám syna, jemu 20, mám dceru, ty je 13 a pro mě jsou oni stěžejní. A jestliže s nima jsem OK, mám tě ráda, ale kvůli tobě to vytahovat. Dobře, ale tak mi aspoň řekni, když jsi pak byla těhotná se synem, s dcerou, a později, bála jsi se toho, aby se nestalo to, čím jsi prošla ty, jako každá správná máma? Teď si řekni nějaký jako vzorec. Jako každá správná máma se bojí o svý dítě. Si se bála. No tak to je právě to ono. Strach je emoce, která je obrovsky kontraproduktivní. Protože to de facto můžu mít strach non-stop. O to, aby nepotkal špatného kamaráda, aby tohle, aby tamto, aby tohle. Strach je příšerná emoce, kterou fakt jako nebudu uctívat. Stát se může cokoliv. Může se to stát dobrému, zlému, chytrému, hloupému, zdravému, nemocnému. Fakt jsem viděla mnoho lidí v léčebnách, ale nemyslím jenom s problémem závislosti. To jsou i jiný, mnohem závažnější potíže, kdy jsou narušený vazby, citový vazby člověka, kdy je člověk porušen tím, že se k němu někdo nehezky choval. Viděla jsem holky z pavilonu, který si ubližovali, protože ten, kdo je měl chránit, od nich vyžadoval sexuální služby. A když všechny tyhle barvy života, když je jako potkáš, tak to bys musel se někam zavřít do trezoru, kdyby se respektoval svůj strach. Já jenom strašně doufám a věřím, že nejenom moje děti, ale všechny děti tohoto světa, když se něco přihodí, takže najdou tu sílu a tu odvahu tomu čelit. A všem to ze srdce přeju, protože je to utrpení. Když se něco takového přihodí, je to utrpení. A zmiňovala si závislost. Tak já ti otočím ještě pohled na tu závislost, čímž nechci říct, že by si ho neměl, to určitě ne, ale tak obratně chci to tady zvrátit. Všimáš se? Jasně. Ne, že když se narodíme, není to z mojí hlavy, když se narodíme, tak co je to prvotní, v čem začínáme růst? Je to závislost. Protože my se nenajíme bez maminky. Nikdo nás nepřebalí. Je tam ta obrovská závislost na těch nejbližších. Čili závislost jako taková je velmi jako přirozený proces, který bohužel, když člověk pozná v tom způsobu, v jakém jsem ho poznala já, tak věř mi, že je to na pozvracení i na utrápení se. Ale teď nemluvím o sobě. Jasně. Mluvím o těch nejbližších. Protože to, že já, dobře, já jsem si za to mohla, já jsem to způsobila, já jsem tomu špatně čelila, ale co máma, co táta, který nikdy neudělali v životě nic špatného a mnoho lidí se na ně třeba dívalo, přes prsty. Oni čelili tomu, jestli náhodou se neprobudí do dne, kdy jim někdo zavolá a řekne, podívejte se, tak našli jsme vaši dceru. To není o mně. To je o tom utrpení těch, který nejsou nemocní. Ty nejsou nemocní, ty jsou zdraví. Ale ten někdo, kdo má bol a problém, kdo neví, jak z toho ven, tak ten jim přemění život. Ten je najednou uvrhne do situací, do kterých oni by se normálně nedostali. Co nebo kdo ti nejvíc pomohl? A ne jenom při tomhle, ale v tom životě, kde jsi, když jsi někdy spadla na to, nebo jsi měla ten pocit, že nemůžeš dál, tak co ti pomohlo? Protože u každého je to jiný. Dneska jsou to třeba tvoje děti, tvoje rodina, dřív to byly rodiče, ale jestli bylo něco zásadního? Možná je to pořád taková ta nezlomná víra, že věci nejsou trvalý. A jako není trvalý a konstantní pocit, jako teď je všechno dobrý a je přirozený, že přijde nějaký kontrast, tak ale platí to i pro ty špatné věci. Že když není zrovna OK, věci se nevyvíjejí podle tvýho plánu, tak ale i to má svoje trvání. A vždycky to jako skončí. Někdy dřív, někdy později. Jenom my si myslíme, že to je na furt, je to špatný, jasný, že jo, když jsme v tom? Je to tak jasný, to je přirozený, protože něco opravdově prožíváme, takže to bereme velice úkorně a velice osobně. Ale v konečném důsledku si myslím, že všichni musíme uznat, že se jako etapy střídají. A že není vždycky všechno. A bylo by to trošku i nemocný, ne?
Kdyby, každá válka jednou skončí, že? No, kdyby to jako všechno jelo pořád ve stejném tónu. Máme svoje podoby, ale hodnotíme to vlastně každý sám za sebe. Každý sám za sebe a ten nad námi posléze. Malinko pozitivní. Bavili jsme se o tom před natáčením, že jsi říkala, že z té závislosti, ať už je jakákoliv, ano, problematická, se vlastně ale může dostat každý, když no, chce. Začne. Takže i těm, kteří ten problém teď momentálně prožívají, tak by si vzkázala co? Že je to jenom na nich? Oni to ví. A je to jenom na nich? Jednoznačně. Tak může to být třeba komplikovanější cesta, ale jeden ze znaků, který vypovídá o tom, o jaký závažnosti problému se bavíme, je to, když necháš někoho za sebe zavolat do léčebny o místo třeba. Tak lidi, kteří v tom oboru pracují, tak s největší pravděpodobností řeknou, no nemáme ho, ať se zavolá sám. Mm-hmm. Ten proces je hrozně důležitý, protože nejdříve kvůli tobě volají ostatní. Volají rodiče, známí, mockrát nenastoupíš. Ale ve chvíli, kdy zavoláš sám a víš, že ve 12, a když ve 12 tam nebudeš, tak tam vemou někoho jiného, tak tam chápeš, že to řídíš. To neznamená, že tam nastoupíš, ale rozhodně víš, že to řídíš ty. Když si běžel takový dokument od paní Třeštíkový o Katce, která řekla větu, že chce chtít přestat. Ale ona to řekla, mnoho lidí se zasměje. Ale je to pravda. Ale ona to popsala přesně. Protože je to určitá fáze. Já chci chtít a to platí o čemkoliv. Nechtěla bys tohle vyučovat? Protože, protože s pár lidma, kteří měli nějaký takový problém, a když jsem s nima mluvil, tak říkali, že paradoxně ti, kteří by je měli pomoct, tak je zrazovali nebo je strašili tím, ano, budeš mě hrozně stavit a tak dále. Tak oni třeba na tu léčbu nenastoupili. Ale od tebe to zní tak, že u tebe by každý musel přece říct, jo, jdu do toho. Ne, já jsem právě od toho absolutního dna, tak od té doby jsem nějak cítila, že jediné, co musím vyčistit, je vyčistit nějak svůj vnitřní prostor. A byť mi to mockrát uškodilo, tak jsem ale velmi otevřeně popisovala, co se dělo, co se stalo, kde byl začátek, kde byl prostředek, jaký je možná konec. A snášela jsem poctivě všechny ty věci, které k tomu patřily. Ale od určitého okamžiku nemám pocit, že bych v tom byla nějak prospěšná. Ale samozřejmě to neznamená, že v soukromí neabsolvuju spoustu rozhovorů třeba s nešťastnýma rodičema. To tak je, ale rozhodně to nemá nějakou profesionální úroveň a bázi. Je to víceméně podpora někoho, kdo jako ví, co se děje. Ty jsi potom ESU a po těle těch strastech trošičku zapadla, pak jsi se vynořila s Vyvolenými, což bylo wow pořád na tu dobu, ale myslím ta první série. Rozumím. Co ti to dalo, co ti to vzalo, protože ty lidi si poznala jinak než my diváci? Ano. Tak hlavně musíme jako vnímat ty okolnosti, že to nebyla jako práce z běžného pracovního procesu, nová práce. Já jsem prošla konkurzem na Vyvolený a hlavně to byla první práce vlastně po tom období. Protože já jsem se vrátila z léčení v roce 2003, první šanci jsem dostala od Frekvence 1, kam jsem jezdívala moderovat do rádia. A pak jsem udělala konkurs na Vyvolený 2005. Vážila se z toho, že ti tu šanci dali? Přesto všechno, že se psalo a říkalo ledacos? Jednoznačně. A do dneška si toho vážím. To tak je. Co tě na tom pořadu kromě toho bavilo? Co bylo to, co my jsme neviděli? Ty lidi byli každý se svým nějakým jako příběhem, s nějakým vnímáním světa a pro mě to byly jako obdivuhodní a fascinující lidé. A mám k ním vazbu obrovskou jako úctu. Ale oni do toho šli mnozí možná i v těch dalších dílech s tím, že chtěli být slavní. I to k tomu patří, jasně. No. A pak to třeba spadlo, protože zjistili, že ne týden, 14 dní být v jednom prostoru. Nenechalo to psychické následky na někom, protože to musí být strašný záhul na psychiku. Určitě jo, ale myslím, že pro ty první Vyvolený úplně největší, protože tam vlastně není možný si představit, co bude, jak to bude. Přesně tak. A ono to tak opravdu i bylo.
že vlastně to oddělení se od informací, od toho vnějšího světa bylo jednoznačný, jaký to má opravdu vliv na člověka, ale vůbec jako na skupinu lidí, kteří se poznali ten určitý den nástupu do vily. To je prostě okamžik O. V tom zázemí, když byly ty kamery a tak dále, tak fungovalo to tak, že ten štáb nějak jako takzvaně štengroval ty soutěžící, aby vyvolali nějakou situaci, nebo se to nechávalo přímo na nich, jak žijou? To je právě to, chceš po mně informace, které já nemám. Jo? Nemám, protože to je něco jiného je tvůrčí tým ve vile a něco jiného je tvůrčí tým studio. A já jsem patřila do studia. To znamená, já opravdu jsem měla kontakt s nimi takový, jak to divák viděl. Já jsem neměla s nimi žádný jiný kontakt. A pro mě to byl ten svět, to byly ty vyvolený. Ale jak se to dělalo jako denní práce ve vile, tak to za mnou museli ty lidi přijít. No jasně. A když přišli, no tak mohli mi říkat, no tak my děláme tohle. Určitě bylo vidět, že dostávali nějaký úkoly. Ty úkoly měly nějaký smysl. Samozřejmě, aby se vytříbil třeba charakter, nebo aby se... Vyvolala nějaká. Přesně tak. A to je běžná psychologická jako hra, to určitě. Ale toho já jsem nebyla účastná. Já jsem pracovala s tím, co to vyprodukovalo. A ještě, pozor, když řeknu já, tak tím je myšleno ještě dalších jako 100 lidí. Protože to opravdu pro diváka není to tak, že moderátor se rozhodne, že trošku zahybe kartami. Ne. Tam dokonce byl i psycholog. A to bylo zajímavé, že přítomný byl pan Dvořáček. A to je krásný, a to ti řeknu ráda. Pan Dvořáček byl primářem Červeného dvora, když já jsem tam nastoupila na svou první léčbu. Seš ve spojení s někým z těch vyvolených, myslím, dodnes? Ano, dneska mi psala Maruška. Určitě si ji pamatuje, to jako velice výrazná osobnost. Protože já, když jsem před 4 lety, 5, nevím, jak je to dlouho, promiňte, to nevím, ten čas mi jako běhá jinak, tak jsem měla Instagram soukromý a ona mi tam tenkrát psala. A neprocházela zrovna úplně snadným obdobím, trápila se kvůli něčemu. Já jsem se snažila jí podpořit tak, jak to umím. A dneska jsem četla vodní zprávu, že prošla jako velkýma věcma, že všechno zvládla, že má partnera, který miluje a tak. Takže jsem jí nahrávala hlasovku, že mě to hrozně těší a já jsme u té vazby. Když něco děláš, děláš to opravdově. To je jedno, jestli to má nebo nemá úspěch. To je úplně fuk. Ale vznikají ti z toho nějaký vazby. Nenahraditelný vazby. Nenapodobitelný vazby. A to já k těm lidem mám. Takže s někým v kontaktu jsem, někoho třeba leta nevidím, ale pak se někde potkáme a jako kdyby ten čas nebyl. Ty jsi mnoho lidí překvapila, nejenom tím, že jsi dokázala z těch problémů se dostat, že z toho trdla, z toho esa se stala průvodkyně vyvolených, ale ty jsi potom po té odmlce jsi se objevila v té reality show, kromě Farmy, tak jsi se objevila i vlastně v té reality show, kterou diváci znají, nebo známe ji všichni jako nejčerstvější, ty příběhy s tím budováním domů, bytů. Kde se v tobě, když jsi o tom mluvila, že tě zajímají ty lidský osudy, ale kde se v tobě vzala ta síla potom všem zažívat s těma lidma vlastně ty osudy? A to já bych právě řekla, že to vůbec není jako síla, možná je to spíš zbabělost. Víš, k tomu nepotřebuješ sílu. Já myslím, že k tomu potřebuješ právě jenom nezapomenout na to, jak ty věci byly. A vlastně vytváříš, nebo se snažíš o to. Nepopřít jako vlastní nedokonalost. A vzpomenout si na to, jo, takhle to jako bylo, to znám, to vím, vím asi, jak se ten člověk cítí, protože lidi mají tendence se třeba za nějaký svůj omyl, chybu, nedostatečnost stydět. A když jsme spolu, tak se stydět nemusí, protože mé dno jaksi přesáhlo nějaký hranice studu. A já to i od nich jako vnímám tak, že v určitý společnosti se můžeš cítit špatně, že třeba něco v tvém životě není úplně OK. Ale to neplatí, když s těma lidma jsme jako štáb, že oni cítí, že jim nikdo nechce ublížit, že nechce zneužít pro něco, že je to opravdu nějaká podaná ruka a že je to myšleno upřímně. Ten pořad Mysledový nový domov je pořad opravdu plný jednotlivých příběhů, velmi smutných, ale s dobrým koncem.
Jsou ti lidi za to vděční, nebo se stalo i, že by to někdo zneužil, nebo si toho nevážil naopak? To bych rozhodně neřekla takhle, že zneužil nebo nevážil, ale určitě je možný, že třeba se těm lidem nebude celoživotně dařit. A to by byla hloupost si myslet, že jako za 6 dnů, nebo za 11, podle toho, jak dlouho tam jsme, tak jako, že se všechno změní. Já bych poopravila ten slogan, že jde o změnu života, nejde o změnu života, ale jednoznačně jde o nějakou startovní čáru. Změnu podmínek možná. Jednoznačně, ano. Pojďme to, co teď tě táhne dolů, tak pojďme to závaží, pojďme to odebrat, nadej to do té tašky, odendej to a teď to zkusíš znova s těma zkušenostma, který už máš teď. A to ale neznamená, že z vděčnosti by snad ti lidé měli jako žít podle našeho plánu. To vůbec ne, ale já myslím, že pomoci zaslouží každej a že to rozhodně není o tom, že někdo je jako k té pomoci vybrán lépe, někdo hůře. Jo, to myslím, že to je boží rozhodnutí, že ty věci jsou. Já se pamatuju na jeden z asi z nejsilnějších dílů, to byl ten dědeček, který se staral o ty dva vnuky, pak zemřel. Jaký další příběh tě totálně dostal, pokud se vzpomínáš? Já ti rozumím, ale určitě nevyzdvihnu nějaký jeden, protože to by nebyla skutečnost. To by bylo třeba, že teď aktuálně k němu mám hodně blízko třeba. Takže já neřeknu ti konkrétně, ale 100% ti řeknu, že všichni hlavní hrdinové, kteří prošli pořadem Mise Nový domov, tak to byly velmi hlubocí lidé, byť byli prostí. Jejich schopnost prožívat a čelit nějakým potížím byla veliká. Veliká. A to, co mnohdy unesli, tak to by člověka mockrát srazilo na kolena. A probouzí v lidech ne lítost, ale soucit. A soucit je bezvadná věc. Možná se o tobě málo ví, že ty jsi měla i svou hereckou kariéru, byť ne nějakou velkou. Že pár těch filmů bylo herectví, a ty jsi i studovala to herectví. Nehodláš se k tomu vrátit, nebo nerada by se zvracela, nebo ráda? Ne, já jsem studovala herectví, ale já jak už jako jsem starší, tak mě dělá hrozně problém být někým jiným a texty. No, já nemám cvičenou paměť a hlavně si myslím, že to herectví je tak jako krásný řemeslo, kde jako nemůžeš přijít a říct, jako teď jsem herec. Teď jsem se rozhodla, jsou tací ovšem. No, ale já to tak nemám. A já bych nemohla už být herečka. A dokonce jsem dostala jednu moc hezkou nabídku, ale přesně z toho důvodu, z těch obav, já prostě nejsem herec, jsem to musela odmítnout. A vím, že jsem udělala, nemrzí mě to, udělala jsem dobře, protože je to zodpovědný. No a na co se teda můžeme u tebe těšit dál? Pakliže to můžeš prozradit. Nebo na co se ty těšíš pracovně? Já jsem se trošku odklonila teď, protože já jsem založila nadační fond v roce 2019. Fond, který pomáhá rodinám v těžkých životních situacích. A tak nějak vizionářsky, byť jsem netušila samozřejmě, že přijde nějaký covid, jsem všechno posunula do online světa. Takže když si najdete www.nftp.cz, tak tam uvidíte, co já dělám teď, čemu se věnuju a čemu věřím. A za rozhlasový mikrofon se nechystáš vrátit? Protože to ti slušelo a myslím, že by ti to slušelo dál. Já myslím, že ono všechno, co má přijít, přijde. Že to není o tom, že třeba já bych byla nějak vybíravá a řekla bych, tak tohle budu dělat. Ne, ne, ne. Já tak nějak vnitřně cítím, ano. Intuitivně cítím, kdy ubrat, kdy jít, ale hlavně vždycky posloužit. Nesmí tě hnát jako ego. Co bych jako ještě dobrýho? Ne. Poslouží to někomu? Bude to pro někoho jako smysluplný? Pokud ano, tak pak i pro mě. To je jako jednoznačně. Takhle je ten systém nastavený. Co děláš, když si chceš odpočinout? Když chceš nabrat energii? Chodíš? Chodím. Kilometry a kilometry? No. Jdu prostě. Jdu. Jako každý den musím aspoň 10, ale ne tak, že 10 jako co nachodíš. Cíleně, ne, cíleně. No, od začátku do konce jít. A pomáhá mi to hodně, protože samozřejmě jako hlavu mám plnou myšlenek, který někdy tam patří, někdy ne, a já je krásně jako vytřídím za tu chůzi. To mě baví. A jinak spánek. Spánek je prostě, čím je člověk starší, tak tím víc si toho spánku váží. Je to dostupná věc,
a je skvělá. Víš, že máš jednu negativní vlastnost? No, mám jich víc. Neustále upozorňovat na to, že stárneš, ale... Ne, to není negativní, to je pravda. Když si člověk, promiň, uvědomí, čím vším jsi si prošla, co na tobě mohlo zanechat jistý stopy, ano, a nezanechalo, vypadáš výborně a neustále říkáš, já stárnu, jak člověk stárne, čím jsem starší. Ano, ale to tak je. To je právě, ty řekneš, že to je negativní vlastnost, ale pozor, to není tak jako, že já si to uvědomuju, já odpovídám svému věku, mně je dobře v mém věku a já stárnu, to tak jako je. Jsi jedna z mála ženských, která to takhle krásně říká. No protože když jako rok si všímáš, že blbě vidíš a pak teda se odhodláš, že jdeš k tomu očnímu a on ti řekne, to je normální, to je věkem, není tam žádná vada, to je věkem. No tak ano, tak já stárnu přece. A dělat všechno proti tomu znamená jako zápasit. A já nechci zápasit. Teresko, na co se těšíš v nejbližší budoucnosti? Já se těším na to, že teď až půjdu od vás tady, tak se projdu ten kus, přeparkuju tam někde u hlavního nádraží, takže se projdu. A těším se na to, jestli pak sednu do auta, budu mít hezký pocit, že jsem nelhala, že jsem nevytvářela někoho, kdo neexistuje, že mám doma zdraví děti, že tam čeká můj nevrlý muž. Nevrlý muž? Jo, má teď nevrlý, no. Má teď nevrlý, ale právě nádherný to, připrav se, jak stárnem. Aha. Že on to snáší hůř než ty. Ne, že člověka neměníš. Neměníš, že vlastně máš rád, že se v něm vyznáš. A to je super, to je perfektní. Takže na to já se těším. Když jsi mluvila o svých dětech, ano. Vím, že 20-letý syn, 13-letá dcera, ano. Ta studuje nebo chodí do školy. Studuje, no. No, v podstatě. Ne, ona byla výborná na distanční, musím říct, ano. Čemu se věnuje syn a čemu by se mohla věnovat dcera, protože má nějaké svoje plány, sny? Ano. Tak sám je na nástavbě, protože on je kuchař číšník, má výučák, že je hotovej, ale je na nástavbě podnikání. Je mu distanční? Ne, to vůbec, to absolutně Natárka vynikající. Takže to je, ale sam obecně je, on jak je mileniový dítě, tak on má úplně jiný vnímání světa než Natálka. Ne špatný, oni jsou strašně pestrý, ty dvě děti. Je něco, co si buď nikdy neřekla, nebo na co se tě nikdo nezeptal a ráda by si, abych se třeba já zeptal? Ne, je určitě něco, na co se mě nezeptali. Je určitě mnoho věcí, které lidi neví, no, protože nezděluješ celý svůj život. Něco, co tě ale štvalo, že se třeba nezeptali a nechtěla jsi to? Právě ne, já nemám nic jako cílenýho. Dřív to bylo třeba, že jsem hrozně chtěla, aby se mě ptali, jak se mám. No, že to se tě nikdo nezeptá. Ono zase je to kliše, když se ti moderátor na první dobrou zeptá, jak se máte, Terezo. Tak je to... Hezky začínáte, mám se dobře, děkuju. A vy? Já výborně. Ne, ale můžu já si tě na něco zeptat? Určitě. A odpovíš mi popravdě? Určitě. A proč si mě sem pozval? Protože chci tady mít fajn lidi. Ano. A lidi, o kterých jsem přesvědčený, že něco dokázali. Ano. A že jsou takový, jaký je mnozí znají, aspoň z té obrazovky. A to ty seš? No a já ti právě chci říct, že než jsem sem šla, tak já jsem se podívala na několik těch rozhovorů a chci ti říct, že je mi velkou ctí, že jsem tady jako mohla bejt, že opravdu ten tvůj hlas funguje a člověku je dobře a že mám teď jako dobrou sérii, že já moc rozhovory nedělám, ale teď prostě nějak, jako kdyby to tak nějak člověk přitáhl k sobě, že opravdu je to velice příjemný tady být a předtím jsem byla taky u pana Kubelíka. A taky jsem se nesekla. Byť jste úplně odlišní, tak nebyl to ztracený čas. That's good. No tak to děkujeme. Já za sebe děkuju. Za všechny své kolegy. Moc ti přeju hlavně zdraví celé tvé rodině. Ať se ti všechno daří, na co sahneš. A opravdu děkuju, že jsi přišla, že jsi byla upřímná. Já děkuju moc, že jsem mohla. Ne každý je na to připraven. Děkuju. Náš dnešní host, Tereza Pergnerová.